Iveta Vasenovská získala pro české stolní tenistky rozhodující bod. Iveto, první evropské hry, jak cená je tahle medaile? Tak já myslím, že co se nás týče z družstvech, je to jedna nejcennější, hlavně protože jsme prostě porazili dva kvalitní celky s Číňankama, dneska jsme podali prostě super kompletní týmový výkon a to se cení nejvíc. Hanko, jak jste prožívala ty dvouhry vašich spoluhráček? Tak pro mě to bylo stresující všechno. Pro mě teda musím říct, že nejhorší byla čtyřhra, ale to jsme nakonec zvládli v pěti setech a byl to velmi důležitý bod. Ta čtyřhra byla opravdu hodně dramatická. Co tam rozhodlo ve váš prospěch? Já se přiznám, já jsem poslední míčky už fakt jako se jenom radovala vždycky po vítězném míčku. Nějak jsem nepřemýšlela nad taktikou ani bohužel co holky hrajou, protože jsem věděla, že následuje další důležitá dvouhra a přiznám se, že jak holky čtyřhru udolali, mě ani moc nezajímá, hlavně že to vyhráli. Hanko, když se ohlédnete za celým tím turnajem, tak ta vaše trojice v čem ukázala podle vás největší sílu? Že fakt tvoříme tým a pozbuzovali jsme se každý zápas, a když to trošku nešlo, tak fakt jsme se vyhecovali a myslím si, že medaile je zasloužená.